jsme tady měli připravený jednu básničku, že bychom přečetli. Chcete jí slyšet? Je to od holek z dívčí kapely Animation. A to jsou druhačky a teď oni jak to sledovali ten život na gymnáziu. Ahoj, Kofi. Sejdem se. A oni jak to sledovali, tak koukali na ty čtvrťáky a vzali si jen takový blbý a napsali tohle. Kdo je tady čtvrťák, kdekoliv, nebo kdekoliv končí roční, že třeba třeťák, ať si to poslechne. Pak všetně. Je tam i sprcha. Čtvrťáci 92, 93. Co si vlastně o sobě myslíte, když před školou hloučku kouříte? Večer spolu chodíte, kam my malí ještě nesmíme. Vám teď patří celý svět, máte skoro všechno hned, všichni vás teď obdivují, druháci vám přikivují. Vy jim na to skočíte, jak velcí se cítíte. Po chodbách nás přehlížíte, rádi do nás narážíte. My vás za to všechno máme rádi a jsme vaši dobří kamarádi. Tak poslouchejte! A teď jako ty holky se mají střídat, my se nestřídáme. Co si vlastně o sobě myslej, kdyby se viděli, jak vypadají? Každý z nich si myslí, že je drsnej, ale jak takový dopadají? Střídají holky kluky dohromady a myslí si, že jim každý dá, ale my už nejsme ty naivní holky, o kterých zpíváte to špatný, co se dá. Každým mladším pohrdáte, na všechno se z výšky díváte, ale pozor, myslím, že už padáte z výšky, na kterou se troufáte. Krávy a voly kolem sebe máte, ale jenom s nima vás vídáme. A jak se tak říkává, rána k vráně se dává. Jako nám se to líbilo. A jsme se nad tím zamysleli a jako vymysleli jsme to, že už je to v nás hrozně dlouho, že už ve třetí třídě na základní škole jsme se nebavili s prvňákama, sedmičce s páťákama, tak jako já nevím, jestli to z nás někdy vymizí. Už se holkám tímhle omlouváme a budeme si jich všímat a nebudeme do nich narážet. A tak jsme o tom řešili a včera jsme složili text, jako holky říkali, že si myslíme, že každá dá. A když jsme tak o tom přemýšleli, tak opravdu hodně holek, jako by se měl zamyslet nad sebou. I kluků teda, jako tady slyším. Ale opravdu si myslím, že spíš těch holek, jako. A tak jsme složili jednu písničku, kterou vám teď zaspíváme. Teda zaspívám a zahraje. Tak ten náš kytarista.
doma u tebe, tak koukej sobě šaty, nesnaž se vůbec říkat ne, mě to chtěla taky, oba dobře víme, jak to dopadne, párkrát řekneš ne, pak nohy dostaneš, oba dobře víme, jak to dopadne, párkrát řekneš ne, pak nohy dostaneš, nic víc, nic víc, nic víc, nic víc, rád jsem se probudil, patku na cigára bral, doma jsem se zastavil, díky na to jsem dal, oba dobře víme, jak to dopadne, párkrát řekneš ne, pak nohy dostaneš, oba dobře víme, jak to dopadne, párkrát řekneš ne, pak nohy dostaneš, nic víc, nic víc, nic víc, nic víc. To si myslím na tebe, neboj.